Zdar sportáci. V roce 2022 jsme spolu se Zdeňkem testovali 8 tenisových raket a rozhodli jsme se, že pro vás vybereme 4 z nich, které považujeme za nejlepší rakety roku 2022. Testovali jsme 4 rakety od Headu. Prestige, Boom, Xtreme a Speed, potom 2 rakety od Wilsonu, Clashku a Ultru, Technifiber TF40 a Babolat Pure Aero. A Zdeněk nám teďka poví, které tyto rakety patří mezi 4 nejlepší. Robe, tak já teda začnu. Jsou to 4 rakety, které jsem vybral, že jsou podle mě ty nejlepší. Nebude to od 4. do 1. místa, ale řekl bych, že prostě jsou, dejme tomu, na stejné úrovni a prostě mě zaujali nejvíce z toho letošního roku. Začnu první raketou, která je Head Speed. Raketa Head Speed je hodně oblíbená už řady let. A tento nový model mě zaujal tím, že má technologii Auxetic, která potom se promítá do všech dalších modelů raket Head. Ta raketa je za mě ještě lepší než ta předchozí verze, jak ta verze MP, kterou jsme testovali, tak i to Pro, které jsme také testovali. Takže opět, kdo má zájem o více informací, tak určitě se podívá na naši recenzi. Takže to je za mě jedna z těch nejlepších raket roku 2022. Další raketou, kterou bych chtěl zmínit, tak je od Babolatu, asi každý poznává, je to Babolat Pure Aero, ikonická raketa na maximální spin, což je trošku zádrhel, protože ta nová verze už toho spinu nedává tolik jako ta předchozí verze, takže pro někoho, kdo je takový ten ultra spinový hráč, tak nejspíš to bude zklamání. Ale ta raketa teď lépe tlumí vibrace, je o něco přesnější, ale pořád dává hodně spinu a pořád to je ikonická raketa, náročná raketa, skvělá raketa. Pokročím dál a máme tady dalšího zástupce od Headu. Je to raketa, která, když byla představena, tak jsem od ní vůbec nic nečekal. Měla to být prostě raketa na maximální energii, taková ta moderní raketa pro rekreační hráče, aby prostě dávali co největší rány. Ale takové rakety já obvykle nemám rád a nebývají ani moc přesné. Ale o to víc mě překvapila. Ta raketa nejenom, že dává celkem snadnou energii, ale je vcelku přesná a hlavně opět díky technologii Auxetic je výborná odezva do ruky, což u takových raket nebývá většinou zvykem. Takže tato raketa za mě velké překvapení letošního roku. A poslední raketu, kterou zmíním, a sám bych to vůbec nečekal, že to tak bude, třeba na začátku roku, tak je raketa Wilson Ultra. Tu raketu jsem nikdy neměl rád, fakt jsem jako k ní si nenašel cestu k těm předchozím modelům, ale ta nová verze mě fakt jako šokovala tím, jak se s ní moc dobře hraje, úplně jinak než s tou dřívější, takže to je pro mě velké překvapení a nejenom tady ta asi nejprodávanější verze, která váží 300 gramů, ale i ty lehčí, které jsme vlastně testovali. Takže to jsou 4 rakety, které mě letos z toho, co jsme testovali společně, zaujaly nejvíce. Tak tohle byly rakety, které jsme spolu se Zdeňkem testovali a vybrali jako rakety roku 2022. Nezapomeňte sledovat Zdeňkův YouTube kanál Tenisový blok, který pro vás taky chystá obsáhlejší video o tenisových raketách, které vyšly v roce 2022. Nejen ty, které jsme společně testovali, ale obecně všechny. Pokud vás něco víc zajímá o těch raketách, které jsme vybrali, tak tady najdete recenze. Nezapomeňte sdílet, lajkovat, odebírat náš kanál a sportu zdar.